můžeme zpívat. Zpívá! Prosím, pane Piláte. No, Pláku. Jak bych ti mohl říct ne? Jo. Jste připraveni, kluci? Dáme! Co jste říkali? Mám písek v uších a vůbec vás neslyším. Dáme! Jo! Kdo obývá a na snadně vozí? Někomu každý z nás láskou hoří. A jestli snad někdo z vás pochyby má, dejte se lidi na odpověď zná. I know why Bubble, everybody. Bubble fluff fun.